Zatím jsou výhody slušný, počasí dobrý, skála super. To je označené BC, to nemají vůbec označené, že to je nějaký Ačko, to je nic, to je zadarmo. To jsou tam stromy, tak myslíš, že to je tak dlouhý ten... Jo, to bude ono, jo. Takže já dalezu. Nahoru, hele, za ten zub. Za zuba vidíme. Takže si jedna... Jsi přesně v jedné setině, ještě dvakrát tolik! Pojď dolů, jedem, začíná pršet! Netoč to! Netoč! Pádnu, pádnu!